Tak tady, jak vidíte, denně chodí lidi. Takhle s tou cestou denně chodí na autobus lidi. A tady je chodník, ano. A podívejte se, jaký je tady velký díra. A akorát tak šlápne večer do toho a zlomí si nohu. Dítě nebo i dospělý. No. A takhle to je už tady asi měsíc. No, co se dá dělat. Margita. To je díra. Velká.